Tak můžeme? Jo. Tak čau, teď tady je Michal, Zekir a Granny. Čau tě. A vítáme vás u prvního dílu našeho let's play s fanouškem. Granny teda splnil podmínky, které jsme jenka říkali v informačce. Poslal mi stavbu na e-mail a my jsme se ho teda vybrali, takže je tady teďka s náma. Bohužel nejsme tam, kde jsme byli předtím, kde jsme byli v informace. Ten svět furt mám, ale jelikož Granny má poměrně velkou stavbu, tak jsme se rozhodli, že to dáme na flat mapu, že ano? Jo. Tak jo, a... Tak se nám, Granny, představ, jak se jmenuješ, kolik je let? Řekni nám něco o sobě. Já mám 13 let a nic no. A... Tak nic no. Tak jinak se jmenuji Kuba. Normálně jmenem. Jo. A to je asi všechno. Tak jo. Tak, a kde bydlíš? Tak já bydlím u Prahy, že jo. Jo, u Prahy. To je kousíček. Jo. Cože? Jo, tak to je kousíček, to je asi 30 km ode mě. Tak jo. Tak já si myslím, že asi můžeme jít stavět, co? Já si pouštím stopky. Dneska máme v neděli 12. dubna a teď je 10 hodin dopoledne. 10.05. Tak 10.05, no. A jedno. Já mám 10.04. Taky neotravuj. Tak jo, a kde to budeš chtít mi postavený? Cože? Kde to budeš chtít postavit? Vidíš nám tady nějaký základy a... Někde tady asi, těch koní. Jo. Tady máme pěknou vesničku. Co tam je? Kována tam je. Máš tak čerpek? Goriš? A jo, tak čerpek, tak počkej. Takže flows. Dan. Tady se mi to asi mrtě lagne. Takže... Pazej, co mám v ruce. Já lajka nemůžu, mě se lajka přepíná na těch šupek. Ale nechci vědět, co tam zase budeš mít. Nic nemáš. Jo, tak to tam... Já už ho mám. Aha, to za tu. TNT. A vidíš tam tu dědinku? Ne. Můžeš začít. Zeky, nech toho. Tak. Tak. Ten zlapček se mi nepáči. Nech to. Mě pasuje tu. Taky maličký je. Já si prostě nezvyknu, jak ty byliči, že vypadají v tom textu. Super. Co to je zase bucho? Nic. Vidíš, že to tu krajší hned. Vidíš, a pěkně na jedno TNTčko všechno spadlo dole. No. Tak ještě tak hodně TNTček a zbož celou. No, to teda. Zaugujeme server. Ale víš, co bylo v pravidlech? To platí pro tebe. Pro mě. Jo, i pro tebe to platí, Zeky. Ale jde. Ty šmejde. No, máš štěstí. Dobré, tento tu je moje, obo se mi vadí. Farbe. Kde jste? Tady, u těch diamantů. Jo. Tak zkusit to ještě tak nějak vytyčit ty základy a my ti ještě tak potom pomůžeme. Jo, čekej, já si zmenším internet. Na Tak, trošenku. Okej. Okay. Já si zatím najdem jednu věc. Ježiš, kde to je? Ako se to má? Tu stojí, aha. A tak nejdřív postavíme dům a pak až tu zahradu, ne? Však jo. Však jo, asi jsem hodím tohleto. Vzdeš srandu, ne? No, tak já na to kašlu. Pojď koník. Maj si. Ty svině jedna. Okay. Jak se mu nechce? No viděl si, jak se volá. Lopas. No, mi to asi tady píše. Jo. Sedlo. Obrnění. Jak už nám tady vznikají první stavby.
super, takže. Choď dole s něho. Vypadni. A jo. Tak, moj. Motorko. Proč zrovna motorka? Pozri. Svině. A co jsi tady o té stavbě řekl, co stavíš? Je to moje sídlo. No, ano. To se krivo sídlo. Ha, Goromanič. Hele, ty máš tu čarodějnickou budku tam pod těma diamantama v Let's Build, jo? Tak to... Ne, takhle, co bys o tom řekl? Z jakého materiálu to stavíš? Jakou používáš maltu? Jo, maltu, jasně, no. Jestli tam dáváš beton, nebo jestli to plníš pilinama, řekni. No tak samozřejmě piliny jsou úplně na to nejlepší, takže určitě doma vyzkoušej to. Jo. Tak to taky někdy zkusíme, na ty naši, na to vašem, na ty vaši plážový stavbě. No tam je. No, ještě koně mě začíná štvát. Počkej, jak já tě už tak zabiju. To je. Tak já si tady dám tohle, pak tady je nějaký diamantový brnění. Ne, toho nechaj. Proč? Lebo jsem jel go Minecraft. Zase? Já se jsem hned připojím. Ale maky kni. Já tě půl vidím, že jsi tady na servu, tak počkej. Ale maky kni. Já taky vidím. Počkej, jak to bylo? Kýr, počkej, ještě omítko by se možná hodilo. Hodilo. Tak. Dobrý? Minuta ticha. Malinko. Tak to nějak komentuj, Kubo. Já nevím jak. Tak nějak komentuj tam, třeba jak ti to jde, nebo jestli jako ti to nejde. Nejde. No, přesně. No, nejde mi to, no. Tak já se snažím spíš, aby to nějak vypadalo. No. Ale třeba jako pomoc mi nechcete. Tak já nevím, tak za kýrce ještě ani zatím nepřipojil. Ty jsi to prý neviděl, jo? Jsi to prý neviděl. Už jsem to viděl. No, ty vidíš. Já jsem mu tam potom posílal ten odkaz, já už je tady. Už dobrý? Možno. Mě řekni, tak si ti mám pomoct, co tady mám udělat? Tak, tady ty stěny, jak na tom obrázku jsou. Už mám počkat, já musím podat na ten obrázek znova. Je ten můj koň, tam dobré. Jsi tak jakože takhle tyhle sloupy jsou tam. Jasně, já se to rozkliknu, počkej. Pojď sem. Zmenčíme si Skype. Tu ostaně. Sekry farmář. Tak trošku, no. Tak ukáž. Trochen vácej. No, mohlo to hlavě hodně dotra, ještě postavíme, co? Počkej, po kolika to tam je, to jsme jde zvětšit ten obrázek. Jsme měli postavit tu druhou, já jsem nevěděl. Tak já se tě tak, jakou chceš postavit, tak počkej, pokud tam máš ty tak ta druhá, slupy, tam to byl Creeper, který má kolu, že jo, na sebe, to je bez vek. Tak já se tě zapojím, no. Teďka malinko nevychází. Počkej, tam nějaký kopstorový sloup? No tam nic. Už nic, že stavím. No, se kde? Kdo to nevidí Goro, tak je to v pohodě. Tak se podívej jakože. Nic. Co to tady zase bylo? Nic. Koukou to se nekoukám a už tady zase vzniká nějaký Girovi fantazii žavání. Možná. Až to bude, no.
Aspoň nějak ten obvod dneska zkusit postavit, když to je. Zatím to vyzerá v pohodě, tom Faust v čerpeku. Jo. Já to nádherně. Tak já mám úplně ten stejný tak čerpek, co měl se, ten Koro. Jo, myslíš ten Faithful? Mhm, ten Faithful. Jsem mu přece posílal. Jo. Víme. Tady to tam. Já to budem iba kopírovat jednu stranu od druhého, já nevím, jak to vyzerá. Tak to zatím to vypadá hodně divně, ale dobrý, no. Tam to tak čerpá, jako to vyzerá v pohodě. Jo, no. Toto je já pár, v tom tom. A když to srovnáš na tom obrázku, tak to vypadá hodně líp na tom obrázku. Jo. Tam ani nevím, co je to za texture pack. Cože? Tam ani nevím, co to je za texture pack. Ty už nepoužíváš ten Fetifu? Teďka mě kamarád poslal jinej. Skype, takže... Pošleš Maurič tak pak? Jasně. On se pak podívá na video, jak to vypadá. Jo. Nebo je chvilku trvá, až to video vyjde. Kam mám docela dost předtočeno. Dneska vyjde nová hra. Jaká? Já teďka moc se nevěnu tomu to na koukání videí. Já jsem viděl, že včera jsem se koukal asi další video. Jo. Ale tady počkej, tady to máš o jedno vyšší, než na druhé straně. Kdo? Tady tu, tady ten cobblestone. Tady jo. Máš o jedno, o jeden výš. Taky čekej, je stavění za tím. Tady, ne, to máš... tady to mám, tady to má být. Takhle, aha, no mám. Máš to jeden, víš, právě, když tady na to koukám, no, pojďte se pozit zpredu, ta pravá strana je o dva větší, jako ty ta levá. No tak předělat znova. No já jsem to jestoval. Tak počkej, jak to tam má být? To takhle, že? No, jo. To... Čili mám zničit i tady ten středový. Ne, počkej, to má být dole, hej. To má být ještě víc dole, koukej. Tady u toho. To má být teďka tady, ne? To, tady. No, takhle. Tady to má být. Takhle jako to, jako to je tam. Ukáž, teďka mi ukáž tady tu svoji stranu. Ty máš, i to je stejný taky, tak co tady zase? Čo? To je stejný. O, to je jedno. Tak ale zatím to vypadá dobře. Jo. Doufám, že se nám to aspoň trošku podaří jako na tom obrázku. A počkej, ještě s tom slaby tam budou. Jasně, už to vidím, čekám, jsou jenom tři sloupy. Tak tam jsou jenom tři sloupy. A tady jsou... Tady jsou taky tři, jo. Tři. Jasně, tady někde blbě. Tady má být blbě, mezera. Tady být vůbec nemá. Nemá. No tady, počkej. Tak, tady. Tak mám být. Každý ten obrázek ještě jedno. Co to se kryje? Raz, dva, tři, čtyři tam jsou. Od vchodu jsou čtyři. Takhle to má být. Jo. Tady dejme tomu, že je ten vchod a od toho jsou čtyři, takže... Takhle zkusím doplnit nahoru. Já se určitě vidím s tom snap, to vypadá líp. Vypadá to i terby. Ne, počkej, no já nevím. Já bych ho tady nechal. Já jsem ticho. Já se jeho pozrám. Tak stavěj. Já si zapněm ten obrázok. Aha, no. Tady má být ještě ty sloby, tady mají být. Už se to dá zvětšit. Tak. Počkej, já ještě tak napadu do toho dalšího, do toho vedlejšího. Počkej, jak to tady je, tady to na celý slunci. Ko? Ne, tam ne. Vůbec ne. Tohle jak to tady je? Počkej, to nechápu moc. Počkej. Mě dáme ten soup náhodou jeden posunutý. Cože? Mě náhodou ten soup jeden posunutý. Já nevím, počkej, spíš. Ten úplně nejvíc nalevo. No je. A najít tohleto má být ještě pak ještě. Že takto. A takto, ale to nejde. To je jiný. A takto to má být teďka, ať to vychází. Teď
Ať to vychází. Dobrá. A jsem vydal 3. No, se já zapojím do soutěže. No to jo. Dobré. Budu mít nejdrahší dom. Jo. On říkal, jako menší screen. Jsme měli nějakou památku na ty začátky. Cože? Já jsem se říkal, já screen, abychom měli takovou památku na ty naše začátky, jak jsme tady začínali. Počkej, ale tam... To je taková střecha, já nevím, jestli jsou to nether fence, nebo ty. Nebo normální fence. No ty střeše, ne? To budou nether. Já se teďka mrknu. To vypadá. To vypadá jako nether. Já budu nether. Já mám nejdrahší dom. Jo, to je super, zakra. Co ne, co to tu, zase je? To je lepší, než to má. No. Tak já to když jako dělat ty fence na druhé straně. To je v pohodě, já už to mám. Tak. Tak taky něco dělám. Mě nebaví takhle jenom koukat. Mě nebaví, já se nudím. Počkej. Sekira to baví. No ne, tady taky jenom nekouká, nic, tady zase něco staví. Co to tady zase staví? Stavíš svůj domeček. No. Já budu mít drahý dom. Počkej, to je tady. To pak taky jakože vyscreen, počkej. Ale až na konci. Čekaj, tak. To je rychlejší. Co to je zase dáme? Nic. Oh my gosh. Já se dám do druhé věci. No to vidím. Sice skoro nic nevidím, ale to je jedno. No Zekra, to si spapej. Aha. Co už tam dáváš komand? No protože, nevím, ať si třeba postavím mapku nějakou. To já nechcem. No dobré, já začnu dělat střechu. Tak počkej, jak nejdřív udělají ty stěny, jakoby, nejdřív udělají obvod, ne? Jasně. Tady zaspám. Počkej. Tak. Já udělám to, takový to podlaží, jak tam, jsou ty slaby. Počkej. Dobrá, už nebudeme spomluvit. No to by ti doporučoval. Airport. A teďka máte pěkný panorama, jak tady Kuba nebo Granny staví. Že já nemám stavět, že? Co, tím to vypadá dobře. Já tak jenom random to, tam dávat takhle ty kapustomy. Si myslím, že jsem svapil, že nevidím co dolky. Jo, to vypadá jako už je dobře. Podívám. Já se použiju ten komand. Jo? Když si tady normálně učuje čas? No. Tak kdy je pán času? Stroj. Pán. Stroj. Pán. Stroj. Rad. Co? Rad. Jasně no. Ty dobrý češtinár. Ty dobrá Čecha. Ty máš to říkat. Dobrý, dobrý, pěkný, pěkný. Počkat, ale ono, oni tam... Hej, děkujem. Jo, oni to jsou stone slaby. Aha, no, oni to jsou jen normální stone. Ale takhle to bude hezčí. S kopsem. Trošku upgradeujem. Jo. Já jdem vyupgradeovat můj dom. Z takové co, že TNT. Něco dělám se, že jo. Dobře se to laguje. Aha, ne. Ne, no, co to je jako standard? No, pojď se pozřek tu... Já mám 60 FPS, takže v pohodě. No, pojď se pozřek týmto tu itemom, co jsou tu rozsadzané. Ježiši Krista. Dva. Já mám 4. A nějaký TNTčko ti dám přežil? To si srandu, ne?
To beru domů. Ani samozřejmě nevadí, to nic nevzára. Přesně. A teraz to všetko vyma. Já mám taky. Mě. Na, mám si to ty. Počkaj, vyskúšam niečo. A mňa to zabije, jasné. To chcel zabiť Gor. To sa zase použil za command. Kill Goro, no a ti dám Kill Goro. Vidíš to je? Už to padá. Spúkaš na konzoli, jo? Goro. No jasne, když mám zaspadne sám. To sa ani možný. Počkej chvilku, já se tady divnu command. Chvilku, počkej. Já jenom něco udělám. Nedávaj mi to sem. Počkej, tak já to pustím dolů. Toto. Koník se ti utrhnul. Čo? Zním toto a hodně se tam. Já tě ho přivážu zpátky. Ale lofas, tak pojď lofas. Okej. Čkej. Po tohle bys nemohl být děčnej. Hej! Bum. Já ti dám, ty cigáš. Ale on se ti fakt utrh, to potom bude na video. Ne, táhni. Svíňo. Tak se ti utrh. Ej, co mi utrhl. Ti dám. Utrh. Ne. Ne, tady je spawn. Neujebajte, sama kajte. Proč to nefunguje? A co ti zase nefunguje? No, počkej. Komandovky. Máme jich tu povolené? Já to kašlu. Já to kašlu. Aha, redstone. Dobré, jdu zpátky stavět. Redstone. Pojď, jo. Tak jo. Timelapse toho bude. Tak tohle než já posledně, tak to budou možná 3 hodiny, 4. Hm. Tak taky jsem ještě za stavbu. No, no asi. Já nevím, máš tam i nějaký interiér v tom? Ne, my jsme tam nic teda nedělali, my jsme jen jakože udělali ty dveře a tam jsme udělali takovou pozadí. A když se kouhneš do těch okin, tak tam je trošku vidět ta tráva. Do okén. No pohle tam to na tom obrázku. Ale jo, něco tam je vidět. Počkej. Jak jsou ty sloupy? Já jsem připravený na boj. Vy si robíte hrad a já si urobím hrad. Tak jo. Dobro, pak si dáme soubu, jo? Dobré. No. Souhlasím. Na koních. Každý si tady vezme koně a bude dělat co bude na koních. Možno. To je super. Co si úplně vždycky přál. Však jo. Co tady zase děláš? Nic. Pojď pryč. Ale tady budeš mít dveře. Dveře budou někde tady. Cože? Dveře budou tady? Já tady žádný dveře nejsou. Tady je prostě jenom chod. Aha, tak já tady udělám chodník. Všetky, jo, ten tam je. No vidíš, kdyby si měl vortedit, no tak už to máš hned. Ale já ty příkazy stejně neumím. Tak to je úplně easy. Možná pro někoho, jo, já jsem to nikdy neučil a ani jsem to nikdy nepotřeboval. No tak ale to prostě klikneš pravým, pak levým a jdeš lomeno set a co chceš za blok, nebo lomeno set nula. Máš to. On Goron on taky neví. Neví no, protože já to nikdy nepotřebuji, nikdy jsem to nepotřeboval, vždycky jsem si to radši udělal všechno poctivě růčo chučo. Na konečný sérii by mě to stejně bylo na prd, a když mám survival. Ej, to co vypadá dobře. Ale až do Goro, až doděláš chodník, tak pomůžeš mi s těma dle slopama? Jasně. To je paustě. To mi líbí. Ujem. Cikre, víš, že to nebylo na to bala, dobrý. Jak mě? To bylo na mě. Tak. Jak je zdrhá ti kůň? Nezdrhá. Ale zdrhá. Už mi někde byl. Už možná vím, jak se bude jmenovat tohle video. Cikerovi z drháku. Třeba. Hej, co se děláš? Tak to...
Zas zalogujem server těmi šipmi. Ty zkusíš. Challenge accepted. Jak je tam velká ta zahrada, abych věděl? No, to je hodně velký. A tak to nemusíme tu zahradu dělat na. Tak aspoň něco tam třeba, ty fontány se tam třeba líbí. No, to se končí. Hej, tu bude napojení do mojho hradu. A pak Goro posoudí, který jsou lepší. Ti to zničím. Tak to uděláš jednou. Vidíte to, co jiní lidi. Dobré, já už mám ty sloupy. To je zara dobře. A ještě dělám ten chodník. Co si děláš srandu, ne? Co? Tady je to o jeden blok větší. Kde? To je to o dva bloky, teda větší. Tady? Tady je to menší. Jsou jenom dva bloky, tady čtyři. Tak to se udělal jednoduše, udělal jsem další sloup. No dejte. Fail. Tady tu stranu dělal Zeke, takže to je jeho chyba. Čo? Já jsem to nebol ani. Zve ti to na toho dobrého, jasné. No, no nevychází hey, ti to tam. Já jsem to blběl. Hej, to je hezky. Goro. A jo, dík. Ještě to za něco teďka. Ano, děkujem. Zkušený tady to. Já jsem si přeseděl na brožka co, ale dobrý. Já mám takový ty lampy na zahradě. Nebo to pak udělám, to pak udělám. Já to potom. Tak asi já půjdu se vrhnu na tu střechu, tu máma. Tak než už tak udělat nějaký ten obvod, ať víme vůbec, jak ta střecha bude vypadat potom, jak to bude, jak to bude vycházet. Teď jo, takže černá vlna. Nebo tak můžeme zvolit i jinou vlnu, že jo? Klidně, nebo se vám může dát i třeba něco jiného než vlna. No, teď jo, třeba klej. No. Jaký, to tady zase vymýšlíš, pane, bože, to tady zase, to, tak, ale tady zase zazeď. Nič. Brunsk. Čínský mor. Čínská stěna. Všetko jo, čínský barák. Já tam mám tu černu, hej. Jak myslíš? No tak jakože dobrý, ne? Braťkové. Je to takhle. No, tak to je takhle. Ale počkej, jaký máš ještě nějaký sleby nebo schody tam máš? S kovostou, tuším. Počkej. Na těch plotkách. Jo, tam, jo, jo, na těch plotkách. Jo. Tady, počkej, tady máš takovýhle schody. Ne, to je na těch potách, na potách to je. Kde? Když se páš na ten obrázek. No. Tak na těch, tak máš potky. A na nich máš ještě schody. Plus nepočítám, že tam musíš ještě dělat nějaký ten štít toho domu. Jo, jo, už vidím. Jo, počkej, a tady máš, jo. Máš to jedno menší. Ale to jsou slaby, ne, hej. Já nevím, co to je, jestli slaby schody. Jsou slaby. Když je ty se stavil. Tak. Co pozeráš? Kde je tady redstoneovou bránu? Co? Z piesku, ne? Klidně. Myslíš, že se mi to chce? Já nevím. Máš pravdu, nechce. Ale ze kra? No. Chceš udělat takový ty... No. Co? Ne, já urobím, ne, ale nevím čo. Za úkoly ho, on se tady chudá chlapec nudí. No, ani velmi ne. Čili, jak jsou ty slaby, tak já je udělám. A... Asi mu to spadlo? Asi ano. Možno, trošku. A to příště bude lepší, to příště třeba zkusíme ten TeamSpeak, jestli to nepůjde líp. No, on že potřebuje server. Nastuduju tutoriály a udělám ty třeba tři. A jako na Minecraftu, taky jsem dřív neuměl dělat ty servery a teďka panečku je dělám za 10 minut. Dobrý, jsem na mě to spadlo. Jo, jo, my jsme si to domysleli. Tak co jsi chtěl po Zekiroj, aby tady udělal? Takovou tu parací bránu, jak jsou tam takový ty fence a oni vždycky spadnou a pak zase vyjedou. Vidíš, a to někdo říká, že to uděláš. Ale ty si myslíš, že já čo? Zadarmo nic.
Já si taky nějakou jsem třeba 500 tisíc euro. No a můžeš to zkusit udělat. Vůbec by to nebylo špatné. Dobré, ticho. Se podívej na nějaký návody na. To ne, to by mu to spadlo. Preč choď? Ale, nechaj trafku. To. Já se tam hlídu. Ne. Já tady zatím udělám ještě nějaký osvětlení. Tady postavím lampy. Počkej. Kdo? Ano. Na kolik to bude díl? Nevím. Dokud to nepostavíš. Se, tak ale to možná bude tak na dva díly aspoň. A tak ono už se to rozvíjí. Jo, ono to potom půjde dobře už. No jo, tak to už bude jenom no. Střecha a taky ty malé detaily. Interiér ti pomůže. Tam jsem dobrý. A tam není, hej. No veď, vymyslíme. Jo, tak musíš ty vymýšlet interiér. Ticho buď. Co to jsem viděl na vašich stavbách, ten interiér. No, pěkný hůst, co? No. Ne, ušel. No a vidíš, tu máš bránu. Že? A mě jsi udělal padací, chápeš to? Takže naše stavy. Já jsem připravený stavit na boj. To prostě jeba přijdeme. 10 tady. Počkej. Pak to nevíde? 1, 2, 3, 4. Schody zase. 10, nevíde to. Nebo ti tady udělám ještě takto. No. Nech toho tam potřebuji, aby mě vyšla lampa. Ty jsi ganska ready. A jsi se starý o svýho koně. Kde je? On je tam vždy. A zase se ti utrh. Ho nechaj. Já si víš, co dělal, co ani klidně běž podívat, že se ti utrh. No hej. No a vidíš, vykázal ti to, hlavně jsi musel předtím zabít, viď? Nej. Jaký tam máš světlo? Tu spadni. Aha, jdu s tou lampy. Hej! Tam máš jít s tou lampy, takovou. Co to je s tou lampy, doufám? Počkej. Jo, to jsou vracou lampy. Ještě to to zapojit. Ale já to trošku udělám jinak, jo? Nebude vadit, hej? Ne. Tam dám sem schody místo těch slabů. Ty slaby tam vypadají divně. Svítí? Jaká nesvítí, co? Secret, co ty máš za texturpack? Ten, co má Goro. Flows, těž. Od Kerali se znáš. Cože? Od Kerali se. Do prdele. Poslední dobou s tím stavíme, poslední dva tuším vec buildy s tím jsou. Počkej, ale já se teďka, jak jsem říkal, tak se moc nadívám. To jsou obrazy. Kaž? No, preč? Wow, takový trošku house. Aspoň ku mně ladí. Hej, si urobím screen přitom. Ježiši. Ty vole, to je dobré. Tak to. Ukaž, jak to svítí. Ti budu pošlat ten screen. Dobře. No. Igor, jak to vypadá? Počkej, tak já nechoukám. Jak je to svítí? Podáváš mu. Kaž? Nevidím. Hej, to bude došahy. By si to mohl dať ghostovny. A ty můj štýl položit. A má tam redstone lampy, tak mu tam dáme redstone lampy. Dobře. Nekryč po mně. Kaž, tak já ti tak tady pomůžu s tou vodnou. No a počkej. Hlena. Ne, to je sklej. Teklej. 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 Ale... Ježiš, já jsem nechtěl Windows. A oni tam jsou ještě takový, ty je takový schodky. Děláme potom. Jo, dobré. Nebo jaký schody myslíš? Myslím, že radšej lampy od Zekira, to skvotnější. To je takový lampy. A když dáme ještě nějaký ten štít. Ten štít ještě musíme dodělat nad tím schodem. Jo, tohle jak jsi tam stavil, jo, na tom... na tom. Jo, tohle. Okay. Však, tady to už stejně musí pryč. Počkej, to vypadá divně tam je tam slab. Vypadá líp. Teď nechce tě moje navrhy, tak já jdem pryč.
Já jsem neřekl, že to je špatný, já jsem se jenom ptal, proč to je uprostřed cesty. Proč to nepostavilo na okraj teda aspoň. Tak tam jsou ty redstone, no tak nech tam ostane už. Tak je zniž ty redstone, ne? Tak se ti nelíbí. Nechce. Ne. Máš asi nějaký obrázivýho koně, furt se ti točí do kolečka. Už přestal. Já jsem mu zase něco dal určitě. Neboj, já jsem ty. Jak to tam je, jo? To je takhle. Počkat, to je takhle. Doufakov, to bude hodně těžký ještě. No, vím, no. Tak já jsem ti psal, že jsem se s tím stavil asi... Co, 5-6 hodin. No jo, ale... Já někam myslím, že ještě, že bude takhle těžký. Počkej, potřebuju tohle. Potřebuju tohle. A to je všechno. Tohle tady nepotřebuju, to se mi tady nelíbí. Počkej. Ano, já nevím, já si nepamatuju, jak to... Jo, jasně, ona bude taková střecha z kamene, z kobusou. Aha. Tady budu stavit takový pěkný štít, budeš koukat. Takhle. No takhle. To je nějak stejně vysoký? Kolik to je tady? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kolik to je tady? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak. Jak to je dál? Tam je takto. A tak to. A jemu to možná nebude tak těžký ten štít postavit. Počkej, já jsem nekoukal na štít. Jo, ty stavíš to v prostřed. No právě. Aha, no, tak to... To je, to jsem stavěl asi tak půl hoďky. Tak mám nahráno 35 minut, tak to mám ještě čas. To mám ještě čas. Říkaj, jak to tam je teďka dál. Teďka jsem takový, co to tam je? Ty máš město na disku, no tak. Já jsem samozřejmě složku, která měla asi 100 giga, nějaký starý videa, že já mám teďka místo 200 giga, mám teďka 300 volných. Podle, co máš giga na tom, kolik máš giga na počítači? Jeden disk mám, 100 gigovej, druhej 300. A teďka mám napisal, kolik mám kolik místa. Máš ramku, kolik máš ramky, giga? Dvě 2 gigový mám. Na jedný běží server, a na druhý běží Minecraft a Fraps. Já se teďka mrknu, kolik mám ještě místa. Já mám 8 gigovou ramku. Já mám zase na mém druhém počítači, mám 16. Tak ještě máme volných 223 giga. Cože? No, ještě máme volných 223 giga. A tak... To ještě, a může být. Tak ještě tak počítám, to jsou... Toto tu je záznam zo streamu. Toto je záznam zo streamu. To bude 5 hodinové. Jste teďka někdy měl stream? Yeah. No tak, protože to je nějaký záznam. Ale trošku vylepším, Goro, jo. Co nechceš vylepšovat? To udělej takhle to lepší. No, takhle to hnusí. Počkej, já nevím, já nějak neumím. Jo, tvoje, já myslel, že mi chceš předělat to moje. Kurň, aby tě hnal. Goro naštvaný. To nechceš. Kurň, já se tady s ním stavím a on by mě to ničil ještě. No to nechce to ani jeden, protože pak by se stopnul sám na mobilu utro. Radši hodně provokuj si Robi z Blindy Pass. No, za 14 dní jdu na zkoušky. Co? Za 14 dní, 24 jdu na zkoušky. Jo. A co dostaneš, akáčko? Aha, no. Tak to je super, ale brokovnice, za... brokovnice stačí. Obě dvou na jednu ranu. No ale fakt, na lovecký si robím CCčko. Dobré. Tak jo, ale jdeš tak za mnou všeď a... Můžeš něco dělat, jo? Nebo se, já budu v Praze 27. června na youtuberinku. Jo? A jo? Na koho? Co? Ale já nevím. Ale tak já ještě nevím. Tak mi to prozradil, co to je, že jo? Ten house, Pedro a tak. Jasně. Já nevím, jak udělat střechu, já ji neumím. Já se na to... Tak máš to zhruba 3 bloky vysoký, pak je obok dozadu, zase 3 bloky a pak se ho postupně snižuje na 2, na 1. Když chceš, já ti to vytyčím. No, bude to lepší. Tak koukáš, jak to tady máš, počkej, jak to tam je? No. Já jsem řeknu, jasně, vždycky po rohách je tohleto. No já nechci statistiky, back to game. Počkej, co ty restovíš, Sekira? Já nic. Přiznej se, co tam zase je. Nic, mohlas. Kámo, co to sakra je za obraz?
A co říkali té halusový? Já mám tu taky zebrování, a to mám také čiárky, já nevím, jak to vyzerá v defaultnom texture packu. Já nemám default. Já mám ten, co měl předím Goro. To je faithful. Takhle to je jedno, ten to akorát vyhlazuje ty stín, počkej. Kone. A ten je lepší, jo. Hej. Já si zkusím dát default, jak to vypadá v tom. Já si dám default, jako vyzerají ty obrazy, nebo nevím. No taky ne. Tak to bylo pro mě také jisté. Počkej, kde jsou? Tak to je divný. To jsem zvědavý, co to tam bude. To je divný, na to se radši nekoukej. Neskoro. Ježiši. Radši to. To je super, jo. Počkej, Goro. Cože? Já ti potom pošlu screeny, jako to vyzerá normálně v tomto textpacku. OK. Já nehovorím. Goro? No, to počkej, je. Já se podívám. Máš tam takhle posloupnost. Akorát, že mi přijde, že to je máš děsně malý, protože ještě jsem se měl jít dvě, a kde jsem tak maximálně a ještě jedna. A víš, že to jsou s tom slabé, jako dobrý. Ta jedno se předělá, já jsem ti teďka návrh, teď si to předělá. Co? Ale počkej. Já jsem zlej. Ale počkej, máš to. Já musím, až to úzký. Já se do toho zapájet nebudem. Počkej. Počkej, já se mrknu, jak to vypadá ještě. Já se na to taky mrknu. Já si pustím třeba ten Faithful, co tady mám. A mrknu si, jak ten obraz vypadá. Vypadá hodně líp. No, to si pozrite, co je to. To jsem mohl říct dřív, než jsem se začal přepínat. Co to je? Jo, tak to máš dobrý, ale tak ty máš dobrý texture pack v tomhle. Jo, to je hezky. Tak to fakt si nechtěl vidět v default. Ježiši, co to je? Brácho, hledá jakým dvoje ninjovi a tam se fajtí Goro a Granny. Aha, sliepka, ty svíňo. Nech to slepici, nech Pepíka bejt. Kde jsi? Já jsem furt těch obrazů. Aha. Oma biješ. Kde je ten cíl, počkej? To taky, co to je? Au. Táhni s tím, nebo tě zabiju. Hej? Co to teďka trošku lagy, teďka jsou lagy. To je dobré. Sice ti to neuberá, ale to je jedno. Cože? Co to je za... Ne, mama, jak ty mám věci? Moje. Ne, jedno jsem ti zabral, tu máš. Tam je, zabral. No. Tam je. Tak radši házi díkou, bude, se dá. Drzí lak. Dobré. Zase? Není, já nemám. Nemám sérii bloky. Ale máš to tady úzký ty, po straní. Cože? Máš to úzký. Já nevím. A máš to úzký, já ti říkám, že to máš úzký. No taky mám úzký, počkej, já tady dám sekirové bloky. Tu máš, také bloky máš. Počkej, tak to, no tak to budeme malinko improvizovat, hop. Jo, to dobrý. Tak. Počkej, ale tady už bych dal kobu. A proč kobu, to máš stejný. Dobré, no. Ta cesta je špinavá. Ale když se koukneš na ten obrázek, ale když mám otevřen, jo, tak a vidíš, že tam máš... Tak mě to připadá jako koblo, hej, tam nahoře. Nemohl jsi to udělat větší ten obrázek. Goro? No nemohl. Ty jsi to robil? To ne, co to tu zase je? Co se tady zase udělal? Znič to. To je, ne. Znič to. To zase zničit nedá. Hej, Zeky, víš, co je dobrý? Víš, že to je mladý, ale máš kreativ, tak s tebe jdou v tom texturu peku takový bublinky pěkný. No, ještě má i do hvězdičky. Fate. Ale to je takový bublinky. Když mám v... Ne, všetci tam do cigánska perolka. Počkej, co jsem to přepnul za texturu. Dobře, no, Goro, na. Já mám možná ten... Jasně, já mám autorský, počkej, já se musím přepnout do toho flows. Zikra? Já si říkal, no. Co to je. Sto chvilku. Halus. No, já ještě pojdu. Zeky, ty tam zase děláš? Nic, však... Počkej, já jdem chlastať. Goro, kde jsi? Počúvajme. Kde jsi? Kde jsi? Teď mě Minecraft neodpovídá, počkej. Já než se to přepne, tak já tím skočím otevřít okno, už tady je 13 stupňů u nás, tak já jdu otevřít. Já nevím, kolik u nás. Hej, kolik bylo u vás včera? U nás 42 na sluníčku, vole.
Ať já si byl v Bulharsku na dovolenke. Jo. Kámo, v Rumunsku, ne? Kam tam byli cikáni jak nasráno. Ah, rasista. Kora, tak to nemusím vytřihnout. Nezlob se, už jsem zpátky, co se tady zase dělo? Já jsem vrchoval záznam, mě neštujete, já jsem vrchoval záznam. To se stejně pomlouvali, co? Ne, já pijem. Ty se nestydíte, že seš. No jasně. Já pijem. Moc se nemotáš teda. Dobré no, to střeba. Takže pojď, že se nemotám, bože. Počkej, jak tam vypadá ten štít, já ju pokračoval v tom štítu. Vy dva se nechte bejt. No my jsme hodný. Dostám na rozdíl od tebe na Vánoce ponožky. Počkej, tam to je o jedno postoje. Co tam zase žereš? Nič. Ten žere chuť něco. Ti dám, hore. Já si hodím invisibility. A já pak na tebe hodím instant damage a bude to jako skybox minihry. Hej? Jsi si jistý? A zabiješ ma? Ti dám survival, smažu ti opečko a uvidíš. Já se odpojím. No. Já se pohybujem. Teraz už ne. Co to zase je? Proč za mě jdou růžový bubinky? Regeneration. Ha, gej. Já nevím. Co se ti možná... Jaký je to se štěstí s tím invisibility? Proč tady jsi nahoře? Teraz už všetci. To ne. Nechte to. Nechte to líba. Ne. Já jsem u toho hlavně musím mrknout ten za... Já nevidíš? Ten máš regen. To vadí. Nechte toho. Dobře, já už to nechám. Ale já chci kvěk. Jak je ty taky? Weakness. Ty již nejde. To jsem byl já, víš? To je jedno. Patinová osoba. Hvězdičky. To máš instant damage. Víš, že si tady co dělá. Regeneration, nechte to. Ok. Zekir. Čo, že to nic nerobí? Veser. Aha, nevidí. Ne, nechajte ma. Pesi. Už má krázek, to je sraba. No. Už ma nechaj. No tak ok, tak ty to nech. Já těbe nechci. Hej, vypíjde si mlíko. Tak dobře, já tě okývnu, no, jak chceš, no. Já si dám mlíko, počkej, nemusím ten mlíko kývovat, pane bože. No, já jsem kývnu tomu. Já už ho mám. No, tak vidíš. Tu máš. Hoď mi ho. Kde jsi? Bony na lampě. No, já jo, jsem. Díky. Hej, ty mě si to urobil. Hej, dej mi. No, dobře, no, tak jsem... Tu máš mlíko. A tu ho máš, tu ho máš. No, to jsou taky. Goro, chceš... Kolik z těch kráv podojil? Goro, chceš dia, tu máš. Já nechci ani dia. Už mám tu váhu. Hej, kluci, tak teď jakože nastane režim stavění, jo? 5, 6, 7, 8, no a tady stavím furt. 9, 10, 11, no a taky jakože. Já těž, hadu. To uděláme na 6 vždycky. 1, 2, 3, 4. 6, tam vychází. Hej, já to nechci. Kolko to je blokou? Nevím. 12. No tak to bych bol trošku jac. To si už počítej. No som ich vymiazal. No, moje sídlo sa už buduje. Zatím to tak nevypadá. O jo, pomaličku nám to narůstá. Kolik to tady co nechal já? 1, 2, 3. Ja si počkám, ja mám čas. 2, 3. Ja dělám tu druhú střechu, ja, Goro? OK. Hej, dobré, urobil. Jak to nám je dál? Já teď tam jdu a to ještě hodně těžké. Potřebuji sleby. Pošli, kdo máte sleby? Jo. Tady jsou. Dobrý, ty jsi tam sleby? No ale dobrý, už je mám. Co já budem robiť? Nič. Můžeš nám pomoct. Můžeš třeba Grenimu pomoci se střechou. A to už je plně. A proč bychom si mohl stát moje vlastné sídlo, ha? Počkej. Co tě to napadlo? Co jsi ty požil dneska ráno, ha? Co jsi jedl? Já jsem měl. Hej. Hoši, no? Tak teď nevím, kde je chyba, ale levá strana je o jeden vyšší než ta pravá. Teď mě to tam tak napadlo, když jsem stavil ty sledy. Tak jak to uděláme? Nevím.
je tvoje věc. Jak moje za věc? Co vás platím, vy volové? Neumí tady postavit jednou blbou zeď, vole. Hej, taková fakt, jak to udělám, počkej, jak já to udělám jednoduše. Počkej, já nevím. Ok, tedy, já tady postavím já to udělám jednoduše, vydrž. Mám to líp než vy. Tak já už jsem to stavil, ale už nemusím, já mám leháro. A já už jsem postavil tu hrát, by goro makaj. Já tě goro makaj, já jsem postavil chodník. A ještě tady po mě kudy dám už ty šípy. Dobré. Nebo tě mám survival aspoň. Já po těbe hodím či noho. Já po těbe strojom začal lepšie. Víš, mám za to rozbuda. Ufas. Počkej, tady možná nebou tady, ty tady možná budou ty hoci. Je to je, toto. Počkej, není tam nahoru jedno posunutý? Vlastně je tady, tady to se musí vyplnit. Tu máš toto chytaj. Tu máš toto chytaj. Tady nebude střílet šípy. No to máš s ohňom šípy. Keď nechceš normálne. Ešte mám pol hodiny. Potom idem preč. Bohužel. Som skoro dopovedal to slovo, čo som nechcel. No. Mhm. Pýtaš. Bum. Goro ti tam horí niečo zhoriteľ. Nech to... No, tak tady máš regen, a? Prečo? Ja tu nie som. Ahoj. Ja dobrý. Já nechci. Na lety. I za funguje, proto funguje to. To bude super. A spadí. Což je. To jsi podělal. Great. On je zabil. To si tohle... Zimní! Dobře, no tak jak chceš, no. Ne, já jsem na zemi. Tak to nevadí. Spadni, prosím. Ale jo, je tam tepou, se teď tepou. Kam já ti zabiju? Ľudia neujetají. Kde jsi to viděl? Gorsier staví jako největší pán. Toto je za skla. Orange. Fuj. Goro, dej mi ban. Ale tohle nemám nárok. Máš černé. Čekáš se. S kým se tam rozpráváš? Teda se nevidíme. To je super. To je invic. Ja tu nie som. Ja som lepka. Ne, vůbec. Já taky nic nejsem. Ten creeper vyzerá. Víš, jak ten creeper vyzerá? To počkej, já ti to odfotím a ti to poslám. Ach jo. Počkej, já to taky stavil. No, bude to docela záhodno. Počkej. Okay. Čili, co jsi vyšel to skládat, až to počlo. Cože? No nic. To je tak, to je. Počkej, takže střecha už je hotová. Co máš toho kryti? Jsem to odstranil. Jsem nechcel. Dej to tam. Už. To vypadá hodně divně. Trošku. Počkej, já udělám pozadí tam takhle, tak já začnu dělat tam tu střechu, tady tu, už je za těma hodinama takovou. Okej. Okay. Jestli urobím černý oblek, Bardi. Já budem James Bond. Kroňák stichnu. Vy teďka soustředím.
kolik už, jak už dlouhý toto video je? Jak už přes hodinu, ne? Skoro. Skoro. Skoro to nevadí. Skoro to bude renderovat, nie já. No. Vidíš kamarátela. Tak mě to když tak pošle, já to vyrendruju, že? Tak mi to nevadí. Už má rádu, že to tam nevíká. What the fuck? Tak já mám dost nikdo v počítači, že jo? Já víš, jak bylo by se to posílalo. Ale já se to už tak udělám. Já se to udělám tady bez problému, ale... Toro, pozri, jak vyzerám. No, co to asi je? To je weather, hej? V tom jsou těch štěrpeků. To je, jak by som byl... Nech tam pojde, čo? No, to jo. Jako nemáš tady lítat, jo? Ani ty. Takže to stačí. To stačí, Zekere, jo. Jdu. Dobré. Já slyším, jaký to stačí. Stačí, stačí už. Hej, koci, to stačí. Já už nemůžu. Goro, nechápu, jak si můžeš vydržet. Já občas taky ne. Máš je to okno krivo. Co na se děláš? Bylo krivo. Tak. Víš, že mi děláš, že jsem to měl přesně na prostředku. A teď si mě to zničil. Počkej, proč to stavíš tak vysoký? Víš střechu. Proč je tak vysoký? Tak proč ten štít je teda... Je to nižší než ten štít, ta střecha. Počkej, jo. Ta střecha je nižší než štít, když se na to podíváš. Štít je úplně krivo. Tak se ho představ sám. Tak se ho představ sám. Dobré. Ano, tak bych řekl. Dobré. Tak takhle, hej. A teď už budem stavit tak to... Teďka to je rovně dozadu. No, rovně dozadu, hej. Co tady zase děláš? Proč to ničíš? No je to krivo. Tak se ho postav sám. Však dobré, to se rozumím. No, já to se zamrknu. Dej, napíš se. Říkám ti, napíš se. No, sněž si to. To mu dobré. Nechcem. Teraz by to mohlo být dobré, už to je rovno. Já mám to mít přesně, asi až... Takto? Nevím. A je tak za chvilku, tak možná za půl hodina to už bude. A možná za dvě hodiny a půl. Takže půl hodiny či dva a půl? Teraz nevím. Dvě a půl. Já nevím, jak to má být dlouhý, asi nějak takhle to bude. To bude stačit. Asi. To ani nevyzerá jako černo, to je prostě hnědá. Jo, no to je hnědá, ale ona to černá. Ale já myslím, to moje brnění. Aha. Ale je to tu, ten Blackstained. V tomto těch čepěků vyzerá čier. Pošleš mu pak toto? Jak se jmená? Co? Ten tvůj těch čerpek, co mají Sekir? Jo. Já ti ho pošlám aj teraz. Tak jo, dobré. Já nemám co robiť. Bohužel. Si postav svoji hrát, ne? Se podívej na ten návod, udělej si tu svoji tu. No, se mi nechce. A jak nechce? Ticho buď. Jo, my se tady skoro tady stavíme. Stavbu jak něco. A ty jsi tam flakáš, jo? Primi to. Máš ho? Já si to musím primoť. Jo. Už jsem to začal posílat. To on tady celkem velký. Pěkně. Zase mu to spadlo. Asi? Asi ano. Trošku vácej. Šlo aj na kaput. Trošku no, trošku je tam ticho. Jo, spadlo mu co? Já vím. Jo, se to zahodil. Ty vole. Máš dneska nějakou dobrou náhodu, co? Asi. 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 Oh, máme ještě teda plné paličky, ty vole, to nechápem. Dobrý. Pěkně. Dobrý, těšíme se.
Jo, dělám tu střechu. Mm-hmm. Už máš ten ty štěrpek? Ne, mě se to dobře stavuje. Já mám pomalý internet, proto mu padá i Skype, že? Asi. Aha, ještě hodinu se to bude posílat. No, možná dvě. To ti pasuje goru. Ti to pasuje goru, keď se to má ještě hodinu posílat. Jo, tvoje jo. Mm-hmm. Já ještě vidím, že to píš... vůbec ani nezačalo. Otvor oči. Keď nevidíš. Ukáž, ako to má byť takto, dobre, ja idem pomôcť. No teda, krásne, no, to vypadá tá stavba taková trošku učneš na tom obrázku. No jo. Za kedy to tam ďaláš, tam bude, no, tam bude možná, clay? Víš proč, no? Pretože máme i iný texture pack. Dobre, ja to zase zbúram. Tak to ďa jenčí. Tak. No. Jestli chceš, môžeš si tam okopírovať, jak je tam ten clay a môžeš začít. Hej, máte tady ten, funguje tady Lomonoc. Co? Jestli tady funguje, vy tady nefunguje ten, že dáš lomeno copy. Nefunguje to, myslím, word edit, ne? Tak teď jsme myslím, právě že... na to, tak teďka právě přecvakla na stopka hodina. No, super, no. A voláme už hodinu 10 skoro. Počkej, já se podívám. To už dobré toto. No. Kasejka na vás ošibu chvilku, dívá, jak to stavíte? Počkej, já se tady podívám. Hej, já se pak podívám, kolik jsme to postavili těch bloků. No. Hej, já jsem vám tam pak psal, zikere, že Goro staví líp. Přece jak jste stavili, to už je dlouho. Ty domečky, ne? Doma lepší dom. Já myslíš, tak dostaví lépe. Jo. No tak no. Nějak. Já vzpomínám se na ten komentář. Já jsem ho neviděl. Co to tam podívej. Tuším, že to je někde druhý nebo možná i ten první díl. Jo, myslím, že to první, jo, to byl musím... No ti dám Goro stavať lepšie, já nejlepší půjde na světě. Goro, já nechám, jak si můžeš vydržet, ale ok. No, neberu tak. Ti to. Jo, ti dám nevydržet, já držím všechno. Počkej, to tady je, já nevidím, jak je to černý. Co jsi dneska byl? Zekire. Všechno možný. Radšej nebudem menovať, bo Goro nemá dostatok miesta na disku. A tam mi stáva teďka dosť, že som smazal to jednu složku a neviem, jak som si ja tam mohol prehlídnul. Teďka to nechápu, jak som tam mohol prehlídnul. Tak ja... Tam je 100 gigová složka, to je. Cože, když máš dvě... 100 giga to mělo? Ja, čo si je? Čo to je, že si nejedám ja pasti. Počkej, to ne? Já se nemůžu smát. Hej a Zekira, počkej, já ti ukážu úplně super dveře, jo? Přijde se sandí, já. To je nechcem. Tady nejsi sandě si. Tady, pojď sem. To je zkoho nevrkne. Pisto nové? No, podzemná cesta tajná, no a co z toho? Ne, počkej, koukej, koukej. Je to úplně super nejvíc, ty vole. Kamo! Goro? Ty bucerante, škaredy. Ne, je. Počkej, nech to, hej, počkej, nech to, já to chci udělat. Já... Co tam píšeš? Rychlo píšem, hejže. Počkej, dobrý. Slyšíš, spadáme to, já vím, my víme. Ne, počkej, Goro, tohle nech. Okej. Okay. Já jsem IKEA builder. Já jsem builder, ty jsi to na začátku písal. Aha, to bylo na tom druhém serveru, tak víc se nič. Ne, Goro, ne, prosím, ne. Okej, bůh hodnej. Vypadni s tím ten terškom. Co tam už zase žereš? Sekre. Jo, tak je to tam furt žereš. Ubi. Trošku jde. Tak hrabe. Cože? Čekaj, takhle to zabaníme. Já jsem mutný a můžem si to robit, co chcem. Vicky, co ti tady to připomíná? Co? Ale to ješ podzemní domečku taky, no, takový já vstup. Veď ja som to robil, tieto dvere. Ja som s tým začal, ty si to jenom dodial. Alebo ty si...
A tohle, hej, dobré jsi tu. Hej, tak to je dobré. Proč je to? Ale lepší je to na páčku, hej, koukej. Mám super zvy. A necházej tu te vajce, more. Je takhle na páčku je to lepší. No máš do hryči sněhové gule, ty to napravdu na prdele. Tak počkej, počkej. Trefa. To je pahu, jste ten nedrstá. Tady za chvíli zapchají. A já už musím jít. Jo, tak. Ale nemůžeš se ještě na chvilku připojit, že jsme to ukončili teda? Až asi odešel. Počkej, mu vyšel ze Skypeu? Ne, spadlo mu to spíš. Karen, tak ukončíme to asi sami dva, ne? Tak asi, hej. Tak, pojď tak, kde to ukončíme? Na nějaký z těch tvých věží? Možno. Kde si to si? Tady. Tak pojďme na ty dia, ne? Tak jo. A já to dobrý nápad na ty dia. Je můj Eofas. Eofas. Zase se ti utrhne. Eofas, co by se mě chtěl. Tak můžeme? Tak jo, tak. Tak my to lidi pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za sklidnutí, doufám, že se vám video líbilo. Jsem se vám líbí tady ta stavba, co tady vzniká, myslím, to vypadá tím docela zajímavé, jak bys to zhodnotil? 9 z 8. Tak se to slyšeli, taky tady podal objektivní hodnocení. 9. Tak jo, a my se tam pro dnešek koučíme, děkujeme vám za sklidnutí a zase někdy. Ahoj. Čus.